Dobré ráno. Vítejte ve zmrzlém, ale slunečném Stockholmu. Dneska máme minus 11 stupňů, což je docela fajn, protože o víkendu bylo minus 16. Vítejte u prvního vlogu 2024. Doufám, že jste měli krásné Vánoce a užili jste si prázdniny. Je pondělí ráno, já jsem na cestě do práce. Věci zase vrací do normálu. Já jsem se pracovala i přes Vánoce minulý týden taky, ale ostatní úplně moc ne, takže kancelář byla prázdná. Každopádně jdu tam a vy se mezi tím podívejte na pár záběrů z mých Vánoc, které jsem trávila na venkově u Nilsovy rodiny. Bylo to hrozně fajn, měli jsme bílé Vánoce. Udělali jsme si výlet do jednoho moc hezkého blízkého města a vy se teď na to všechno podívejte a já jdu do práce.
co říkáte na zasněžené Ikhwe. Docela fajn, což? Doufám, že jste měli taky fajn Vánoce. Teď je už 17:30 a akorát jsem přišla domů. Po cestě jsem nakoupila, tak vybalím. Budu dělat večeři brzo. A hlavně plán na dnešek je odstrojit vánoční stromeček. Nákup jsem nedělala žádný velký nebo zajímavý, nic, co by se nesehnalo v Česku sehnat, tak není moc ukázat, ale jednu věc vám ukážu, co je moje nejoblíbenější, na co teď chodím do obchodu koukat neustále. Nevím, v Česku to máte možná taky, myslím si, že Lidl s tím začal plošně všude, ale tady to dělají jen dva obchody a to je Lidl a IKA, kterou máme u nás a to jsou tyhle ty tašky. Za jednotnou cenu. Tahle stála 35 korun. A je v nich postarší ovoce a zelenina, věci, které už se nedají prodat, takže jsou nějak potlučené, ne třeba úplně hezké, nebo je někdo otevřel a jsou to skoro 4 kila zeleniny a ovoce. A strašně to zbožňuju, protože to stojí 35 korun, sek, teda, a za 35 korun dostanu 4 kila ovoce a zeleniny, což je úplně paráda. A většinou tam najdete i docela dražší věci. Třeba minulý týden jsme v jedné tašce měli hroznové víno, které momentálně stojí 50 korun. Je to úplně brutální. 50 švédských korun za jednu dózu hroznového vína a my jsme ji měli v té tašce za 35. Takže to hroznové víno plus spoustu dalších věcí. Takže to jdeme rozbalit a ukážu vám, co máme v téhle. Držte palce, ať tam je něco dobrého. Potřebuji něco k večeři. Na ananas se ale stejně těším nejvíc. Dneska se nám oproti včerejšku oteplilo 10 stupňů, což znamená, že po ránu bylo jenom minus 2, teď je dokonce 0. A je to strašně zajímavé, jak se tělo rychle přizpůsobí, protože po těch pár dnech, co jsme teď měli minus 12 až minus 15, jsem se na to tak zvykla, že mi teď je horko. Neříkám, že se úplně potím, ale moje zimní bunda už je trošku moc na nulu a nepotřebovala bych termolegíny pod kalhotama, jako jsem si ráno vzala. Ale prostě je nula, jo, po ránu minus 2, tam to je zima. Zajímavé. Krásné dobré ráno, dnes
dneska je čtvrtek a pracujeme z domu. Konečně. Mám vždycky takovou radost, když si odpracuju ty 3 dny v kanceláři a pak můžu zůstat doma na konci týdne. Tenhle týden prozatím nebyl tak akční, jak jsem si myslela, že bude, bohužel. Včera jsme byli po práci na pivo, nebo na afterworku, jak se tady říká. Prostě když jdete po práci s kolegama na pivo nebo na drink, cokoliv, tak si tomu říká afterwork. Nebo se to ještě zkracuje na AVE, A2TV. Takže včera jsme byli s kolegama poprvé a bylo to moc fajn, ale moc jsem to nenatočila. Moc jsem ji nechtěla otravovat, takže záběry z toho jsou minimální. Já dneska vás určitě vezmu sebou večer, protože jdeme s Nilsem k Anitě a Fabriciovi, našim kamarádům, kteří nás pozvali na risotto. Fabricio je Ital, takže se moc těším na jeho risotto. A jo, půjdem na večeři a to je můj jediný plán pro dnešek. A teď začnu snídaní a pak se bude pracovat. If I could take you back to my youth, I'd show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung this belief, the other ring on my wrist is gold, pairing with the lighted pole. When I return from my spinning ball, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, we'll be together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, we'll be together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Dobré ráno, dneska je pátek a já jsem se vydala na malý výlet. Mám zamluvené nehty teď po ránu, takže jdu tam. A pak přemýšlím, že budu dneska pracovat někde z kavárny, aspoň dopoledne teda. Teď jsem na Hegnes strand, což je kousíček od mojí nechtařky. A tady se chodíme v letě koupat. A i když šly teď teploty nahoru a je kolem nuly, 0-1, tak nějak, tak je všechno pořád ještě zamrzlé. Nevím, jak je to teda silné ten led, ale je to hrozně krásné. Všechno je to prostě bílé a člověk neví, kde začíná a končí pláž a břeh a kde už je, má být voda. Naposledy jsem tady byla v loni na jaře a oni tady mezi tím udělali tyhle lavičky a dokonce stolečky. To je boží. V létě tady určitě musím přijít a mít venkovní fíku někdy. Fouká. Strašně hezké.